prosto. To se ty zabava zase nevěřeš. Natašiva, já jen s tou bavou na dnes. Natašiva, Alena Kadesová, dnes. Natašiva, Vojtěr Lubáš, dnes. Vatašiva Petr Humov dnes. Vatašiva Martin Hustá dnes. Vatašiva Lubomír Pozorák dnes. Vatašiva Václav Jurek dnes. Vatašiva Jirka Lhýši dnes. Vatašiva Pavel Kucman dnes. Vatašiva Marta dnes. Vatašiva Martin Krinovič dnes. Vatašiva Robert Mořák dnes. Vatašiva Pavel Jurek dnes. Vatašiva Martin Berlich dnes. Vatašiva Jakub Svoboda dnes. Vatašiva Petra Ruska dnes.